Tak vzhledem k těm, jak to říct slušně, nepříliš dobře mířeným zákazům šikanujícím, jsme se vydali na velikonoční prodloužený víkend, jak říkám, Tour de Okres Tábor. Teď jsme na Borkovicích Blatech, protože nemůžeme mimo okres, kdyby náhodou na to někdo zapomněl. Včera jsme se tady byli projít a dneska jdeme na Vlkova na Pískovny udělat takový okruh. I se zacházkou mimo okres, tak snad nás, jako pěšky, tak snad nás nezavřou nebo nezastřelej. Byli jsme kousek od Nadějkova, rádo ráno, jak předpovídali, byl mráz, včera bylo hnusně, ale dneska jasno, snad to vydrží. No, nebude úplně teplo, ale mrazí poleví, na těch minus 4 dokonce bylo v noci. Pejkáme busty na pastvině. Výhledem na krávy, suchnou, tamhle někde jsou. Západ slunce, zítra bude velikonoční pondělí, větrný a kempujeme, počká, až projede auto, kempujeme kousek od Bechyně. Tamhle tím směrem někde končí náš okres, tam už nesmíme, tam je to zapovězený z nevysvětlitelných důvodů. Lány z výšky. Já si ani nevšim, že dneska fouká, ty vole. Tady na tom stojíme. Ale mám vody s tou plašinou vody. Asi jo, budeme tamhle ty stromy zkracovat, teď děláme ořešák. Ať to nevybíjíme, no. Lány z jiné strany. Mám, že to dá ten stabilizátor, ty. Tohle je posekaný. No, posekaný, pořezaný. Táta jede traktorem tamhle dole pod smrkama někde. Honza je takhle zavěšený na plošině a jsem nad tím. Už to hoří. Obecenstvo. Šarodějnice 2021. Tamhle jsem zateploval věnec, když jsme řezali ty větve. To jsem ani netočil. Snad to vydrží do tý kompletního zateplení. Tak jsme po dlouhé době někam vyrazili do českého lesa. Jsme u starého Herštejna ve Vranovském sedle, tady je takový parkovišťátko.
Ku podivu tady není žádný zákaz zatím. No a budem tady snocovat a zítra půjdem na ten hrad a na nějaký vyhlídky tady. Vyhlídka, malá skála, nádherný to tady je. Trošku mi to připomíná Tribeč teda, no tady. Akorát, že tady jsou i listnatý lesy. Bylo to něco se sem trefit, co? Jo. Jsme nahoře u starého Horštejna, ono teda z hradu už moc nezbylo, tohle si údajně postavili vojáci. Je větrno, odpoledne má prše. A výhled. Ještě půjdeme teda nahoru, no. Z druhé strany český les. Teda z druhé strany z vejšky, ze zhora teda. Nahle je Čerchov. Vnitrozemí České republiky. Já jsem přišel rodině naproti tamhle odsud. Tady jsme se měli setkat, ještě tu nejsou. To jsou to liščí domky, bývalá osada. Zanikla a tamhle by někde odsud by měli oni přijít. Tak jsme se probudili na krásném místě do tohle hnusného počasí. Kousek od vesničky Závis, nebo spíš osady, pramene Radbuzy. Nikdo tady není z pochopitelných důvodů, ale mělo by se to snad během dne zlepšit. Vyravíme do Německa. Zřícení na Reichenstein, ani nevím, jestli to je hrad, nebo to byla rozhledna. Jsou Čechy, asi Německo tamhle. Teď jsme v Německu teda, samozřejmě podle názvu je to logický. A funí tu teda, no. Jsme na bývalé německé sjezdovce, tamhle je krásně vidět Čerchov. A asi tady posvačíme. Celá se to věčasilo, ráno to vypadalo podstatně hůř. Tady na té krásné lavičce. Na Bohmeva, no prostě na vrcholu Enebene. Tamhle to je česká nějaká podposlouchávací stanice. Nebo německá, ono tady toho je moc. Tohle to jsou Čechy, to je pozna podle toho žluta, jo. Tamhle jak je žlutý, tak to jsou Čechy. Hele, zase podle té řepky je krásně pozna, kde je Česká republika, víš? Kde je Německo. Tamhle prší. Nad Čerchovem teď a docela asi slušně. A tohle je na Německu. Krása, to jsou zvuky. A kdyby tu měli zavřenýho medvěda nebo lva. A tohle je Německo, tam řepka není. Támhle dál se, jenom jedno pole vidím.
Hraní v pleši na dětském hřišti. Dali jsme si tu obídek vevnitř. Tamhle je ta rozhledna nahoře, kde jsme byli. Asi je to vidět, asi jo. Klíše si tu háže na koš. Jsme v Přimdě, zapracoval tady kůrovec a asi nějaká větrná smršť, takže krásně vidět Přimda tady od kapličky, jak jsem tady byl asi před 3-4 rokama v zimě, tady byly závěje. Kríša s mamkou se sem nebo s Barilkou se sem nedostali. Krištofe, padne ti to na ruce, na nohy teda. Tak výhled na Německo. Dálnice D5 a Rozvadov, jestli se nepletu. A hrad Přimda. Hlídková věž Horšovský Týn. Nově opravená, ještě jsem zákaz vstupu, tak proto jsme sem nešli. Veď, tady je krásně stoleček, profukuje to tady, ale je tady nádherný výhled. Na český les. Je za mnou někdo? Rozhled na Šibeniční vrch. Tamhle je Horšovský Týn. Tamhle je český les. Tamhle to je těžko říct. Možná Šumava nebo Brdy, ono. Ale no, to je český les, ano, to bych musel zjišťovat, prostě krásná příroda, Kríša. Vítková věž Tlumačov, tady je krásně solár. Řepková pole. A řekl bych, že ubyli teda. Na tuhle stranu nejsou žádný. Lidková věž Nová Ves. Ne, to je dneska poslední. Nebo ještě rozhledná a domů. Zase český les. No jsou ve stínu. Tamhle je, no Čerchov, jo. Myslím, že to je Čerchov. Na luxusním parkovišti pod rozhlednou Markéta, myslím, je tady i Kadibouda. No. A to je poslední noc a zítra pojedeme na rozhlednu a pak asi domů. Tak rozhledna Markéta, tohle je směr západ. Směr sever. Východ. Do jakého přístřešku? A jich. No, on je vidět velký ostrý, tam jsme byli.